Pane Hedečka moje, dobrý večer. Já jsem se říkal, že vlastně takový zábavný večer, ve kterém se střídají scénky a písničky, trochu připomíná lidský život. Jo, protože v životě taky jeden den zažijete nějakou neplánovanou veselou scénku, třeba někde na úřadě, druhý den si připadáte jak ve zrychlené písničce a třetí den vám připadá jak pomalý ploužák. Tak mě právě v té souvislosti napadlo, jak by se dal lidský život vyjádřit jenom názvy písní. Tak si představme, že život je muzika nebo film a my teď k němu musíme najít ten správný hudební doprovod. Tak začneme hnedka tím početím člověka, kdy vlastně ta spermie se musí spojit s tím vajíčkem a z toho potom vznikne ten nový člověk, to početí. Tomu by mohla hrát tak známá píseň z Křemílka a Vochomůrky, vstávej semínko holala, bude z tebe fiala. A potom následuje ten porod, ten okamžik, kdy nový člověk poprvé vykoukne na svět a ta maminka je v té porodnici, že k tomu by se hodila písnička Zavři oči, když se červenám, či známá semaforská z červená, když jí hladím ramena. Je v případě maminky, no a mladý tatínek v porodnici vždycky omdlévá, tam je to olympik, prázdniny na zemi. No a po porodu to dítě začne růst a následuje ten krásný čas dětství. To dítě je rozdívené, pobíhá, je k nezastavení plné radosti a energie. Tam by se dalo vyjádřit písní Ať je jak vítr. Pouze tedy do okamžiku, než maminka z té výchovy začne být unavená a začne do sebe házet jeden brufen za druhým. Tam přichází Jiří Schellinger a spí zámek Šípkový. Jinak výchova je obecně složitá věc. Vy to dítě musíte naučit třeba správným hygienickým návykům, to je píseň Holubí dům, a také zdravé výživě, což by se dalo vyjádřit písní, což takhle dát si špenát. No a pak nám dítě vyroste a přijde do puberty. Tam je to v případě chlapců píseň Ne moc snadno se želva pod ně honí. A tý nám začíná startovat sexuální život. Samozřejmě víme, že na začátku to bývá takové hodně rychlé, zbrklé, tak tam by se hodil hit Příteli chvátej SOS, ale časem se člověk propracuje tomu klidnému, pohodovému manželskému sexu, což jsou činasky, pohoda, klídek, tabáček. Ale pozor, u některých mužů je to celoživotně píseň já, jenom já. No a k tomu samotnému svatebnímu obřadu by jsem doporučil například píseň Kamenožrout zelený, Pták rosomák nebo Jožin z bážin. Podle toho, koho připomíná ženich či nevěsta. No a ten manželský život, krásný manželský život, ten se dá vyjádřit známým hitem Petra Nováka Povídej v případě žen a tichá píseň, to je to zarputilé, trucovité mlčení mužů. No a přichází produktivní život, ten věk, kdy je člověk v tom zlatém věku, kdy chodí z práce do práce, platí jednu hypotéku za druhou, je neustále k nezastavení, furt se otáčí, tak tomu by mohla hrát píseň Já už jdu a hlavně ten známý hit Dávej ber. Protože o tom už je pak ten celý život, neustále z práce do práce, furt dávej ber, akorát večer, aby se člověk trošku odpočinul, tak si zaspívá My máme rádi víno a zase ráno v práci dávej ber. A tak to jde furt za sebou, den po dní, rok po roce, dávej ber, my máme rádi víno, dokud nepřijde první rozvod, to je Já už jdu a Alimenty, což je píseň Plakalo baby v kočárku solidní. Tedy podle toho, jak ty alimenty solidní jsou. No a pak už zase život běží dál, zase je to dávej ber, my máme rádi víno, přichází první nadváha, pivo dělá hezká těla a zase dávej ber, my máme rádi víno. Dokud člověk nepřijde do věku, kdy přijdou první nemoce, což je známá píseň Malovaný džbánku, už máš na kahánku. A pak ve stáří člověk sedí doma a vzpomíná na to, jak si kdysi říkal hurikánu. Takže to je takové doporučení, že si každý teď doma můžete vytvořit takový playlist svého života. A já bych měl ještě takovou radu, že v tom playlistu by alespoň jednou denně neměla chybět písnička Já s písničkou jdu jako ptáček. A ještě jedna radička. Hlavně si nic nezačínejte s žádnýma bláznama. A jako důkaz teď Kateřina Brožová a Radim Šváb a píseň S tím bláznem se nic nezačínej.